43. narozeniny tady v pivovaru Zubr. Zubři, Přerov letos dosáhli fantastického výsledku, takže narozeniny budou protkány s oslavou postupu přerovských Zubrů do první hokejové ligy. Takové fanoušky si můžeme jenom přát a jenom na příští sezonu, která bude ještě těžší, zůstaňte nám věrní, fanděte dál a dneska si to pořádně užijte. Díky moc. Zubr čtyřikrát chmelený je ten nejlepší. Tak samozřejmě výborné, jak jinak, že jo. Prostě zábava suprová, nemá chybu. Jarní speciál 13, dneska jsem zkusil a je fakt dobrý. Mám nějakou 13, ale je to dobrý. Skvělý. Co máte? Kvasničáka.